Všechny příznivce zámecké architektury a lednické kultury musíme hned z kraje naší reportáže zklamat zprávou, že prostory místních zámeckých jízdáren se budou pro veřejnost pravděpodobně uzavírat. Tuto neradostnou novinku nám na svatomartinském přípitku oznámil starosta obce Libor Kabát. Trochu mě to mrzí, protože jsme tady skutečně za tu dobu, co jsme vybudovali nové jízdárny a spravili celou tuto hospodářskou část zámeckého komplexu, tak se nám podařilo zde realizovat velkou řadu akcí společně, nejen se zahrádkáři, proběhly zde plesy. Možná, že se v dnešní době bohužel už jedná o jednu z posledních akcí. Bohužel na sliby nejvyšších představitelů památkového ústavu a ministerstva kultury není příliš velké spolehnutí. Pořadatelem tradičního svatomartinského přípitku v Lednici je místní zahrádkářský svaz. Ten je v kulturním životě zdejší obce poměrně aktivní. Kromě zmíněné ochutnávky vín pořádá také krojované hody a jarní výstavu vína. Jednak zachování tradic patří k takovému turistickému místu, významu toho, jaký má Lednice sama. Myslím si, že pro nejenom lednické občany, ale i pro turisty a lidi, kteří mají rádi víno, kteří mají rádi moravský folklor, někdo tyto akce musí pořádat a dělat. A vzhledem k tomu, že zahrádkáři poměrně méně kopou na svých zahrádkách motykou a rýčem a hledají tu činnost náhradní, a toto je jedna z alternativ, pro kterou my jsme se rozhodli. My samozřejmě podporujeme akce, takže máme dlouhodobý způsob, jak tyto akce podporujeme, v tomto případě hlavně tedy zajištěním sálu. Zeptám se, zahrádkáři jsou poměrně aktivní, aktivně zasahují do toho kulturního života v Lednici, pořádají takové tři větší akce. Jak byste zhodnotil tu jejich činnost? Tak ono je to čím dál složitější takovouto spolkovou činnost dneska dělat. Těch dobrovolníků už se tolik nenajde, možná jak to bylo dříve, takže jsem moc rád, že vydrželi a zajišťují tyto akce a že se jim to vůbec takto daří, je to svým způsobem obdivuhodné. Sedmý ročník tradiční oslavy svatého Martina nabídl kvalitní vína ze symbolicky sedmi vinařství. Nesměla chybět svatomartinská husa a tradiční lidová hudba. O tu se postarala cymbálová muzika Zdeňka Valáška. Některé firmy, ty větší, dávají svatomartinská vína, ty menší firmy pouze mladá vína. Tam je rozdíl jednak v technologii a jednak teda v té registraci těchto vín, což něco stojí, ti malí si to dovolit nemůžou nebo nechcou a jsou tady obojí zastoupena. Musím říct, že letošní, jak svatomartinská, tak jak se vyvíjí ročníky vína ročníku 2019, myslím, že budou naprosto vynikající, protože tomu vlastně pomáhala příroda. Vlastně dozrávání hroznů probíhalo naprosto v optimálních podmínkách s krásnými slunečními zářijovými dny a studenými nocemi, takže vlastně ty podmínky byly naprosto ideální a tomu pak odpovídal i průběh vlastně zpracování hroznů, kvašení, fermentace a to, co dneska máme ve sklepě, chodím to tam vlsat, jsou úplně vynikající mladá vína. Žehnáme svatomartinské víno, to první letošní, ale v tom požehnání toho vína také vyprošujeme všechno nejlepší, všechno dobré pro vináře, kterým děkujeme za jejich těžkou práci, celoroční práci, aby tady mohlo zaznít to naše radostné oslavování.